tím. Pojď tady, Michálko, pojď na kameru, tady, pojď se podívat, dám na YouTube. Míšo. No, pojď, dobrý, To jsem já, ty dobrý. vole. Pojď tady, pojď, natočíme, pojď. Pojď tady. Jdeme Michálku, za chvilku jde na Halloween, ona je čert, viď? Řekni, kam jdeš, co jdeš dělat? Jdeš dělat Halloween? Dobrý, no, dobrý, ty je táta, ty to, dobrý už, no, už je dobrý. A řekni ahoj babi, jo, ahoj babi, řekni. Ahoj babi. Já jdu dneska na Halloween, řekni. Já a táta jdu. No. A dej ženinka, dej mi tu ženinku sem a taky ti babička na YouTube dáme, jo? A těší se? Těšíš se na Halloween? No ty jsi čertík, Bertík. Tak co jsi, kočička? Tak co jsi, ďábel? Tak Michalka? Máš na cigarety? No tak co chceš? Tak co Kam jsi jsi? dělal zase ty džovný a roušku? Tátou jdeš, jo? Já jsem tata. Ty jsi táta? Jo. Ty nejseš táta. Co, Nikola šla taky ven? Ne, asi ne. Proč? Nevím. A tatu? Nemám. Ještě jsem měl ženinku. Počkej. Pojď Míšo, vypnu boty. Jdu ti ke boty šup a ještě přijdeš ukázat, no. A já ti dám za chvilku Halloween ti dám, jo, za chvilku, já jsem ti koupil, jo? Bonbony ti dám, jo? To nenašel si tady tutu. Co? A tady to je Jeninka, ta je kouzelnice. Řekni ahoj babi. Tento. Ahoj babi. A to? Počkej, to budu za chvíli, až to dotočím. Přijmu to. Nemůžeš to přijmout? Ne, teď ne. Ahoj. A ona to furt sundává, ta bláznivá Jeninka. Jde na Halloween. Jenny, hele. Počkej, co to je? Co jsi to tam to? Postav. A? Počkej. Nebreš, Jenny. Jo, to brečí. Já ne, tak on má tu masku, Jara, ne? Jo. No a to on se jí bojí. Jeninko, který dělá Halloween, já jdu dělat Halloween, budu kouzit. Furt jsem dával tu čepici, no víš, co to je s ní? S tou Jeninou? Nechce mi čepku. Řekni ahoj babi, teto Jolanko, ahoj babi, Jolanko, ahoj. Ještě do Čech, babice, nevím, jak se jmenuje, do Janova. Řekni. Tady máš ty tu Moniku v Německu, která se vám mluví přes Skype, kouká na tebe. Ha? Mimi, jdeš dělat kouzelníka? Víš, já jsem. Přijmu si to? Jo, počkat, to musím otevřít, už se to v toho stálo? Jsem to dělal, asi jo. Jo. No, ukáž se na to podívám, co to je. Hezky jsi to vyfotila, no, dobře, hezky. More, běž pryč. Ona brečí, ty vole, sundej to, pako. No. No, počem, no. Neboj se, babo. No, ten táta tě zlobí dneska, viď? Když tady strašila, tak ona koníka už tady brečí. Budeš se ještě venku bát, ne, Jenny? Už dobrý, no, miminko, malinký kačenko. No. No. Obleci Jeninku. Pojď se, Jdi boty už. boty. Neboj se už. Neboj. Bojíš? Co? Co? Nic. Michalko, bojíš? Jo, tě bojím. Tata tě veme na ruku, no, kde se bát, jo? Takový hnusný video. Kde jaký kusný video? A
Co, jako nemám dát na YouTube, jo? Co? A chci, aby viděla tvoje máma, chci. Čeho? Tata už nemá. Ty to otevřel Dušan? Jo, dobrý, dobrá fotka.